26. kolem pokračovala v sobotu 26. listopadu Extraliga staršího dorostu. VHK Robé Cetín hostil HC Duklu Jihlava. Domácí hned v úvodu byli aktivnějším týmem, ale nedokázali skórovat. Naopak se z úspěchu radovali hosté, když v 19. minutě skóroval Kardoš. Jihlava navázala na gól z konce první třetiny a hned v úvodu druhé zvýšil vedení Jihlavy Vala. Ve 43. minutě dal třetí gól Dukly Jindra. Poslední branku v utkání zařídil Slabý. Útočník se dostal do breaku, brankáře si položil a trefil se pod horní tyčku. Domácí si dokázali vytvořit mnoho šancí, ani jednu však nezvládli proměnit. V přesilovce domácího celku se hostům vedlo držet kotouč u Machače a jihlavským se tak dařilo obcházet domácí obranu a dostávat se do breaků. Jihlava tak zvládla udržet skóre 0-4 a vyhrát zápas. VHK Robé Vsetín je v extraligové tabulce na posledním místě z 11 body. Na předposlední Olomouc ztrácí 5 bodů.